Tak máme tady první úkol, bude to vlastně fungovat tak, že já vám z začátku ukážu, co byste měli být schopni udělat, poté vám nechám nějaký čas, ideálně pro vás napíšu to do videa, že si to video stopnete a poté bude část, kde bude nápověda k tomu danému úkolu, někdy nápověda nebude, někdy budou dvě, uvidíme, jak to bude obtížné a na konci vlastně toho videa bude řešení, takže doporučuji prvně si vlastně kouknout na to, jaký má být výsledek, čeho máte dosáhnout, budou tam nějaké specifikace, co můžete a nemůžete použít a potom vlastně, když si nevíte rady, se kouknout na nápovědu a když už máte hotovo, nebo si doopravdy nevíte rady, tak se kouknete vlastně na řešení. Jsou to takové mini úkoly a mělo by vám to pomoct vlastně k zlepšení se v tom, co jsme vlastně probali v té minulé lekci. Tak si to užijte. Zatím.